To nevím. No, ale já to risknu, jo. To je... Tak, slyšíte mě všichni? Takže nemusím brát mikrofon. Bude to také lepší. Já vás tady vítám v Krumlově na letos už 9. srazu kajpanů a sportovních vozidel. Primárně je to pořád sraz kajpanů. I přesto teda, že zde máme nové kousky a další přívězky a kamarády a tak. Letošní sraz se skládá ze dvou částí. První část je jízda do vrchu. Branej závod má 170 km a trvá 4 hodiny. Takže když vyjedete teď v 10, tak si to krásně užijete. Pojede se po Šumavě kolem Vlčí stezky, budete 7 km od Boubína, můžete si udělat pěkný den. Tady u Petry se nahlásíte, ona vám dá propozice na branej závod. Cíl všech účastníků bude nejpozději v 5 hodin v Prachaticích na náměstí a bez 6 hodin odjíždíme z Prachatic v koloně do centra Českého Krumlova. Projedeme si celý centrum, dojedeme na náměstí v Českém Krumlově, tam si uděláme pár fotek, dáme si zmrzku, jedeme sem, tady zaparkujete. Za 5 minut 10 nastartujte, seďte v autech a v 10 vody. No, nás je to více zbytečný, ale... Kdyby volby? Děkujeme. Ten závod? To mě taky vadí. Dávám bundu, to je jenom s tím potřebou. Říkám sýr. Sýr. Neříkám se něco jiného. Hovno. Thank you.
tady. Tak pojď, Brouku. Thank you.
žijou kajpani. A žijou plechovky. No, děkuji. Já jsem nevěděl. My to dáme, že jo? Já jsem si to ošetřil, ty vole. Já mám, že je člověk přijde. Tak tamhle se posunte ještě. Tamhle se ještě posunte BMW klub. Já si tady jenom To už asi nevíde. Celkově tady bylo 39 vozů. To na Krumlově nebylo už. Jsem rád, že nám nepršelo, jak na Krumlově bývalo zvykem, a že jste všichni dojeli, že se nestal žádný karambol, a doufám, že jste si to všichni užili. V kategorii slabých vozů jeli jenom dva vozy, takže nám zbyl jeden pohár z této kategorie, a v kategorii ženy nejela ani jedna žena. Takže nám zbyly čtyři poháry. Přemýšleli jsme, jak je rozdělíme. Nějakým způsobem jsme to vymysleli, zbyl nám jeden pohár a ten jsme nemohli vymyslet za ty tataráky a za ty stejky. Ten třetí pohár z posádce brané jízdy, která měla nejmíň bodů, a to jsou halířovci. Chceš nám něco říct? Zbývající jsme přemýšleli, komu ho dáme, a nakonec ho dáme člověku, který je nejaktivnější. To jsem nečekal. Jsme se rozhodli dát člověku, bez kterého bychom se my tady nikdy nesetkali. Michale, pojď. Něco nám řekni, Igore, prosím tě. To jsem nečekal. Co s tím jednoduchým, že on se sem jezdí každoročně, tak to dělá to. Tak nám něco řekni. To jsem čekal. Tentokrát ta cesta byla jsem 800 km, tak jsem bloudil. Takže skutečně nejvzdálenější. Nejpomalejší účastník srazu se stal Šonka. No ty ne, Jaroslav. Ono není ani divu, když máte heslo radši druhý než ne, radši mrtvej než druhý. Tak. Co nám k tomu řekneš? Jo, nic. Děkuji. Na prvním místě v této kategorii se překvapivě umístil Milan Novák. Tak, prosím všechny tři, aby se postavili pro focení. Tak, do ostatních. Pouze s diplomem a s medailí se umístil malý Igor. No právě. Děkujeme. Děkujeme. Co pekno?
Posádka Šonková Hana, Šonka Jiří. Posádka Koubová Magda, Kouba Ondřej. Korandová Jitka, Mudrja. Na prvním místě v brané jízdě, a to bylo hlavně tím, že odpověděli správně na ty čtyři zeměpisní otázky, se umístila posádka Jakubičová Ajka, Jakubič Patrik. To je otázka peněz. Je to vohlý, nevím proč, kdo to udělal. Milan to rozbíjí. No, Milan, dobrý. Tak, Patriku, připrav se. Počkej, rozumím. Připravit. Ke startu. Pozor, teď. Pandíme. Ty má takovou lampu. To nedám. Thank you.